Angele? Co je? Je tu něco, co jsem chtěl udělat, ale nebyl na to čas. Můžu ti něco říct? No, mám tak 2 minutky, co chceš? No, něco pro tebe mám. Není to přímo luxus, ale je to vlastně lízátko. Nechceš mě ještě s tím dudlíkem přebalit? Drž hubu a nech mě dokončit myšlenku. Dobře. Je jahodový, tvůj oblíbený. Jo, chutná to celkem dobře, dobrý, super, paráda. Počkej, není to tak, že ode mě něco nechceš. Chtěl bych od tebe takovou prosbičku za to, co jsem ti dal. Dobře. Chtěl bych... aby si svůj život dal do pořádku a zjistil, proč jsi uvězněn v tomhle hotelu. To je moje prosba, abys začal chápat situaci, jaká je. Dobře, tačko, pokusím se. O, to je poprvé, co jsi mě nazval tačkou. A není to naposled, tačko. Tak počkat, to se mi nelíbí, já odcházím! Ale tady nejsou žádné okna ani dveře! Máš pravdu, to ale znamená, že jsi tu uvízl se mnou. O, jo, já vím, řeknu ti tačku vtip! Kurva!